Dobrý den, Gustav Maňasek u telefonu. Mluvím s panem Petrem Prokšem. No, o co jde? Pane Prokš, prosím vás pěkně, vy chodíte s Janou Čermákovou? No, chodím, ale přijde mi, že ne, protože měla přijít domů večer 10 hodin a ještě tady není. A co s tím má společného? No, podívejte se, pane Prokš, uklidněte se, vaše žena je naprosto v pořádku, stala se akorát taková nepříjemná záležitost. Zapať že to ještě není moje žena. Vy jste nějaký vytočený. No, pane Prokš, buďte v pohodě, vaše teda budoucí možná žena je naprosto v pořádku, stala se akorát taková nepříjemná věc. Vaše žena včera večer způsobila autonehodu. Shodou okolností zavinila a udělala tu nehodu se mnou. Co se jí stalo? Nestalo se jí vůbec nic a teďkon je u mě doma. Asi děláte prdel, ne? Ale nedělám si prdel, to se tak prostě... U vás doma je, teď ráno je doma u vás. No, proč nezavolala, proč jsem pro ní nedojel? Ono se to tak odehrálo, ona se strašně bála, ona říkala, že jste takový jako trošku rapl, takže jsme zajeli ke mně domů s ní, že se píšeme nějaký papíry k té autonehodě. Chci se podívat, kurva, včera kde je, v 11 hodin lítám tam kolem haly, ona říkala, že jde s kámoškama na volejbal, auto nikde v hale tma jak v prdeli. A já ji tam nemůžu sehnat a ona si někde courá, ona si někde bourá, ne? No, tak mi řekněte, kde jste, mi řekněte. Pane Prokš, jsme u mě doma, problém je v tom, že vaše... u vás doma, kde jste doma? No, já bydlím Větrná hůrka číslo 4. No a pojďme někam na nějakou postranou Větrnou hůrku. No, vaše partnerka je teďko jako ještě pořád trošku podnapilá a já bych... Podnapilá, ona chlastala? No, my jsme včera právě, jak jsme sepisovali ten formulář o té autonehodě, tak jsme si dali pár skleniček, že jo. A protože se teda nakonec se teda jako opila celkem dost, tak jsme se dohodli na tom, že přespí u mě doma, no. No, vás chrápá? No, ona spala u mě doma, teď vám to říkám, a teďko je tady u mě a ji nemůžu vypakovat. Proč nezavolala, teď jsem pro ní mohl dojet? A ona se vás bala, teď vám to říkám, ne? A když bych jí nic neudělal, nějaký auto rozbitý, to jsou plechy, to se opraví. No, jasně, no. Ale ona tam chrápe a chlastá tam u vás a ještě s váma chrápala, ne? A tak samozřejmě, podívejte se, Klídek jako teď... No, Klídek, no tak chrápala sama, nebo ne? A tak trošku jako jsme si užili, no, maličko jako tak o nic nešlo, že jo. Dejte mi k telefonu. Ale teďkon právě leží vedle mě na zemi, ještě nemůže ani mluvit pořádně. No, nemůže mluvit. No, podívejte se. Ještě mi řekněte, že je zlítá. No, ona je trošku jako moc to... Prostě nemůže mluvit, no. Já jí nakopu, počkej, ještě domů, dej mi k telefonu, zbudí a dej mi k telefonu, dělej. No, to nejde, jako je v pořádku. Jak si říká ta větrná, co to je, větrná hůrka, nebo? Větrná hůrka 4. A kde to je? No, prosím vás, to je, když pojedete jako na Rudolfovu nahoru, tak potom ještě vejš je takovej kopec. Na Větrnou hůrku. No, a na tom kopci bydlíme, no. Takže si teda pro ní přijedete, protože já nevím, co s ní. To si tam jedu. Jo, a dobrý. To si přijedu i pro tebe, kamaráde. Počkej, až tam přijedu. Já ti dám, že tam budeš vožírat. Helejte se. Chrápala s tebou, nebo ne? Ale Klídek v pohodě, hele, ona... Chrápala s tebou, nebo ne? A jako, tak lidi se rozcházejí. Ano, nebo ne, do prdele. No, já nevím, jestli to mám říct spala, no, se mnou. Já jí dám auto a ona bude jezdit a bude si jezdit za píchákama někam. Hele, prosím tě, hele, buď v klidu, je jenom maličko zmačkaná, jako celkem dobrá, no. Ale je ona pomačkaná, nebo co? Teda... ona do teďka není doma, já na ní čekám jak debil, vole. A ona se někde flundruje, ona se někde courá, vole. Ale to já chápu, jako to je rozčelování, buď v pohodě, prosím tě, ještě až sem jako pojedeš se pro tu svoji ženskou, tak vemí nějaký oblečení a taky nějaký prachy. A když budu brát, ne? No jasně, ale ještě bych byl jako docela rád, aby si sebou vzal nějaký prachy, protože tu postel, kterou jsme v noci rozlámali, budu chtít zaplatit, jo? Prachy, ty voláči tam, ty koule rozkopu, ty a jedu tam, ty kurvo.